Fus lidi, dneska tu budu hrát zase s kámošem, ale trošku jiným jdeme hrát Mordor Mystery. Jde ti to? Nevím. No. Máš tam nějaký skiny? Já nevím. Hráš to poprvé nebo? Asi poprvé. Asi poprvé. Tak ti dám nějaký nůž zdarma. Ale tohle ti nebudu dávat. Tohle to je drahý prase. Dávat nebudu. Tady seš. Počkej, kolik máš vůbec level? Nevím. Ty máš 5, no tak ti nemůžu dát trade. Musíš mít 10, aby jsem ti mohl dát trade. Tak jdem hrát. Tak jo, jdem sbírat XPčko. Innocent. Že nejseš murder ani šerif. Když se ti tam ukáže murder, tak jsi vrah, a když se ti tam šerif, tak prostě máš pistol. A innocent, to je normální člověk. Sbírej, sbírej balónky a ty koníky sbírej. Hlavně nevtípej. To je ženská. Kámo, kdo má zbraň? Tady má někdo zbraň. Kde? Podle mě. To je táca. Tak pojď, tak ať chceš. Máš kuku na to? Máš kokonat? Co? To je kokos. Nemáš kokonata? Jo, vlastně, sorry, ty to nemáš. Shark Leon. Shark. Lidi, ne, pojďte hotel, hoší, pojďte hotel. No tak ne. Tak brain. Jo, soutěž. Dávám soutěž o nějaký tohle šárka a ještě o jednu tu zbraň, počkej, já vám ji ukážu. Tohle je pistol. Kdo se chce zapojit, tak musí dát follow a napsat do komentářů toho. Na streamu vás vyrůstí, kdo vyhrál. To je tohle. Jsem se na skemu. Error. OK. To je mrtvý člověk. Co máš dělat? Sbírej balónky a míčky. Teda míčky a coiny. To jsou nejlepší, ty sbírej. Za ty balónky si pak můžeš... Nejseš murder, doufám. Co ti tam ukážu dole? Nůž. Jestli máš. Ani pistol? Já vím, kdo to je to takový ten modrák. Modrák. Jako je světla modrý. Jo, světla modrý. Jo, takovýhle. Jde po mě. Jo, a rozdávám komonky zadarmo, kdo chce. Mám jich málo docela, ale no mám 2 komonky, ale to nevadí. Prostě rozdávám tohle 2 komonky, no, zadarmo. Kdo by chtěl. Až půjdu ven, tak budu na tady. Ne. Luky. Byl rád, jako kdyby se mi zavodilo to video. Já chci někam tradět soul nějaký soul. Jo, tak ten má mít než ty, Vášo. To ne. To choose. Já jsem třetí nejlepší na serveru. Kurva, no dobrý. Oferku. Jo, to fakt je. Počkej, uchu, tak já ti dám zadarmo tohle, jestli chceš. Já? Ne. Cápek, jestli chceš, tak já ti to dám za... Jo, on to už má, tak hochu ti dám místo tohle.
Už začíná. Dobré, tak čus. Ještě nezačínáme. Teprve se to dohrálo. Murder vyhrál, Hane. Hane, ne, Hane, ne, Hane, ne. Hane, ne, Hane, ne, Hane, ne, Hane, ne, Hane, ne. Dáme poslední hru a už to ukončíme.